nevím. Takže dobrý den, to druhý video se mi nějak nepovedlo, takže budu natáčet znovu. A to mě nevadí, tohle vyřeším. Jak si zahrát na Sova. Jak si zahrát hacky na Combat Arms 2012. No právě teď vám ukážu hack, který funguje. Juhu. Jo. Takže no, já vám ukážu, jak vypadá nejdřív. Tak já to rychle musím, tohle, to si zapneme. Já tady dám křížek. No, počkejte. Teďka se zapneme. A musíte se na jedné stránce zalogovat. Já teďka právě nevím, jak se jmenuje, ale můžete se mi pak přidat na tom. Já to rychle udělám. Tady to Combat Arms EU. Na to kliknete, dáte tady loading, zapnete combat, to je yes, vidíte loading, dáte start, tohle vám zmizí, tohleto vám zmizí, objeví se tam internet. No, já to ukážu jen rychle, já to nebudu ukázat, protože to bude pak, protože to bude takový krátký, na rychlovku. Tak se zapni kombiku, to je doba. No, jenom počkej, počkej. Skvělé. Okay, počkat, strpení, prosím vás. Okay, počkej. Je to doba teda, to řeknu. Takže, a vidíte, nahoře. Tady si napíšete pak o svoje IDčko tady, no, já to nevím, budu ukázat tady dolů, vše to. Tady pak šipkama jezdíte prostě dolů, na most, takhle, tady máte ty, a teďka vypnu, jsem ukázal rychle, teďka ukážu, co jsem to chtěl, jo, teďka vám ukážu, teďka nevím, co mě teďka vypadlo, počkejte chvíli, jo, jak se jmenuju na tom, na světě, tak se zase. Jo. Tak, já si to zvětšíme. Ještě. Moc. Zabiják 122. Můžete mi to v komentáři. A na mě všechno zjistíte. Kdo si mě přidá, nebo tak si mě přidá a já mu všechno vysvětlím, jak a můžete přijít na SAMP server, přijďte na server SAMP ID, takhle pomalu, ještě to napíšu taky, takhle pomaličku, abyste si to rychle zapsali. A jinak se tam jmenuji takhle, takovýhle obrázek tam mám, počkejte, to jsem nechtěl.
Modern Warfare 3. To asi vše. Půjdeme pryč. Křížek. A to asi bude mě vše. Tak. Čau čau. A uvidíme se. Uvidíme se někdy příště. Čau.